areál v Humpolci znám spoustu let, jak hlavně z roli závodníka, jak teda s dvojspřežím, jednospřežím, tak i čtyřspřežím. A areál teda potřeboval radikální změnu, protože překážky už byly nějakým způsobem staré, takže zase s vedením statku Humpolce jsme vlastně vytvořili po nějakém mojem námětu stavbu nových vlastně 5 překážek, kde vlastně v letošním roku ještě vlivem počasí se nám nepodařilo dobudovat 7 pevných, takže zatím bude jenom 5 pevných, 2 mobilní. A areál vlastně, já si myslím, že táhne divácky, i táhne jezdecky, takže myslím si, že letos to tam bude velmi pěkné. Trať jsem otočil, závodníci po absolvování poslední překážky jdou před tribunama, lidi jim pleskají, tak samo to bude v kočárách, že vlastně odstartují, tak jak byli zvyklí, projedou kolem tribun a zase do cíla se budou kolem tribun vracet, aby byli vidění jakoby po zdárném ukončení maratonu.